Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it off for you. Spadneš, tady skočíš, skoč, dobrý. Ej, dal jsem to. GG. Kdy to crashlo, tak asi umřu. GG. Nevím, jak na tom bude záznam, ale tak co už, no. Pořád to je Easy Demon. Ta lifka je hrozně jednoduchá.